Má Olšavo, tvé vlny jsou jak struny cymbálu a jezy basem hučí. Tvůj klidný tok jak ozvěna dívčího chorálu, jež obejme kraj do náručí. Chvíli mi zurčíš bystřinou, to klarinet nebe vzývá a nad stříbrnou hlubinou primář své housle rozespívá. Stojím v Kunovicích na mostě přes Olšavu a dívám se proti proudu řeky jako proti toku času. Na návrší vlevo se bělá věž derflanského kostela, obklopeného s hlukem červených střech, domečků natlačených vedle sebe na středověkém půdorysu. Dál nedohlédnu, ale znám všechna další místa. Vždyť šel, anebo jel jsem tou krajinou stokrát, tisíckrát. Vesky, Míkovice, Podolí, nad ním na kopci Popovice a dále zase při řece Veletiny, Hračovice a Drslavice. Jen zdánlivě se v dolním Poolšaví neudálo nic zajímavého, neboť nikde nejsou vidět zdi panského sídla, kterým procházely dějiny. Je to však optický klam, neboť všude, kde žil člověk, se odehrály úžasné příběhy. Zahlušení rámusem zvuku moderní civilizace přestáváme vnímat řeč krajiny, řeky, strání, lesa, kostelíků, kapliček a božích muk, starých hřbitovů a skřivánčích hnízd. Olšava jako by mi chtěla dát za pravdu. Náhle zahučela a na kamenech pod mostem vyplivla tříšť kapek, jež se rozprskly a smáčely mi tvář. Co pak vy lidé víte, co jsem za řeka? Po staletí vyprávím své příběhy, ale jen málo kdo se zastaví, aby si je vyposlechl. Vždyť mou vodou se brodila knížata i králové, podél mého břehu jezdili poslové královských dvorů, v mé vodě si omývali nohy vojevůdci, když v čele svých armád táhli do Uher. Do mých vod byly svými kopyty koně divokých plonárodů, odkud si až z Ázie, jejichž hordy vpadaly přes karpatské hřebeny na Moravu a v osadách podél mých břehů rozsévali smrt a zkázu. Kdysi se podél mne čas nezastavil. To jen dnes už na mne lidi zapomínají, protože mne tolik nepotřebují, ale kdysi jsem byla slavnou řekou. Však i kronikář Kosmas stál na mém břehu a napsal o mně do své kroniky. Zaslechl jsem její hučivý hlas, podobný temné písni. Má pravdu, Olšava. Její sláva sice už pominula, ale kdysi cesta podél ní nebyla leda jakým venkovským chodníčkem vyšlapaným hejnem husí. Život obyčejných lidí na řece, která byla hranicí dvou světů, byl nad jiné obtížný. A přesto neustal. Ve vesnicích podél Olšavy se stále rodili děti, kterým maminky zpívaly ukolébavky a stařenky vypravovaly příběhy, které se kdysi v tomto kraji měly udát. Do svého oděvu, do kroje, přesnými stehy vyšily zprávu o sobě, o tom, jaké štěstí je potkalo, když se dívka vdala a synek oženil, a když se mamičce narodilo děťátko, ale také o smutné události, když žena ovdověla a muž ztratil ženu. Hrnec plný mincí objevený archeologem je vzácný nález, ale není liž větším pokladem píseň, protože je poselstvím srdce? Ani mě, dcerečko, neznáš a já jsem z Kunovic bednář. Spravuju puténky, bečky, znají mě děvčice všecky. Na popovském poli 12 rozmarínů.
Jaco je mě po nich, když mě nevoniju. Nové létečko neseme, buďte babičky veselé, pod okénko sedajte, vínečko pijajte. Před tímto domem sa můj koníček točí, že táto děvčica má pěkné modré oči. Já ti to nevěsto hážu do koláča, abys měla do roka kudrnáča. Ne, to není jen folklor, to není jen dědictví minulosti abstraktní a vzdálené. Tu písničku nebo vyvolávku složil náš praděd, nebo prastrýc, nebo prasoused. Není to zas tak dávno, co nad pohárkem burčáku na okamžik zapřemýšlel o tom, jaký bude svět za 100 let. Možná naše babička nebo prababička byla v té době v kolébce. Za okamžik nekonečného času i každý z nás budeme na jeho místě. Proměníme se ve vzpomínku, slova písničky, vyprávěnku, vyvolávku. Milujeme svoji domovinu, i když žijeme na řece, která příliš bezpečí neskýtala. Naši předkové v Kunovicích, Derfli, Mikovicích, Véskách, Podolí, Popovicích, Veletinách, Hračovicích i Drslavicích měli mnohem, mnohem těžší život, než máme my dnes. Proč bychom jejich úsměvům a jejich slzám v píseň proměněným měli věřit méně než billboardům a televizním reklamám? Tož vítajte v Dolním Poolšaví.